18. září 2011 na Fénix Radio Jarda Parči. Ahoj Jaro. Ahoj, já tě zdravím. Tak jak bylo na Fénix Radio, Jaro? Na Fénix Radio bylo úplně úžasně. Co dělá Jarda Parči? Je to jenom zpěvák nebo jenom tanečník? Je to obojí dohromady. Zpívám, tančím u toho. Jaro, prosím tě, ty prej nějak skvěle umíš noty, je to pravda? Poznal jsem i klíč. Klíč notový. A poznal jsi i hezčí věci, než jsou notivy. Určitě. Jaro, prosím tě, tak ty vystupuješ po klubech, ty vystupuješ zatím jako v menším měřítku. Ještě nemáš jako megakoncert třeba. Ne, určitě nemám. Kolik jsi toho asi tak naspíval, Jardo? Vzpomeneš si? Wow. V číslech? Asi tak? Nemusí to být vydaný nebo nahraný, ale prostě kolik jsi toho asi tak zaspíval? Tak, asi tak 20 písniček. 20 písniček? No, v profesionálním studiu. V profesionálním studiu. A dobrý, líbí se ti ve studiích? Velmi, velmi. Prosím tě, cítíš se jako hvězda, Jardo? Necítím se jako hvězda. A proč, když jsi hvězda? Ne. Já se cítím jako zpěvák, který je spokojený s tím, co dělá, jak to dělá. Myslím si, že bavím ty lidi. Jo. Jaro, pomohla ti Televize Nova v něčem? Televize Nova mi pomohla v tom, že mě poznali lidé. Jo. Jako zpěváka. Jo, teď tě poznávají. Hele, poznává tě takhle někdo na ulici, řekne, hele, to je Parči, člověče. On jako je nafoukaný, jezdí tou limuzínou. Takhle to říkají? Ne, neříkají, ale někdy mě zastaví, chtějí se vyfotit nebo podpis a někdy jenom tak koukají. Jo, a Jaro, prosím tě, máš pořád stejnou tu zlatou limuzínu nebo to měníš? No, občas to vyměním. Jo, a dneska mám jako cestou bouchlo kolo, že? Ano. Jo, na limuzíně, to osmý, asi a tak pak nějak. Jsme to doběhli pěšky. Doběhli, já jsem právě si říkal, že to jako uřícenej docela se tak jako byl. Jaro, prosím tě, je pravda, že ty si málo pamatuješ? Když jsem vyčerpaný, tak určitě. Tak Jaro, dorazíš zase někdy na Fénix Radio? Hrozně rád, pokud tak mě pozve. Určitě, my se na to budeme těšit. A teď přijde Dáša Brožíková z Perspektivy. A tam lidé s postižením různým vytvářejí takový krásný věci. Takže teď už je to na Dáše. Dášo? Ahoj, já jsem Dáša Brožíková. Já jsem tady jako zástupce Perspektivy. A to je humanitární sdružení. A přinesla jsem ti tady od naší klientky Míši Randový takovýhleho krásného ptáčka Fénixe, aby si měl vzpomínku na rádio Fénix. Tak to je krásný, děkuji. Tak ale teď můžeš, Jaro, klidně i pozdravit právě klientku? Míšu Randovou. Tak. Tak Míšo, já tě zdravím, moc si mi udělala radost a já doufám, že se uvidíme někdy osobně. To bylo hezký, Dášovi. Ano, určitě. Takže mějte se moc krásně zase na Fénix Radu. Ahoj. Děkuji moc, ahoj.